Milé děti, přeji vám krásnou neděli. Dnešní neděle je 26. neděle v mezidobí. A evangelium dnešní neděle od evangelisty Matouše začíná Ježíšovou otázkou. Co soudíte o tomto případu? Soudit děti. Soudce. Víte, kdo je to takový soudce? Soudce je ten, kdo se má rozhodnout, co je správné a co není správné. Má rozhodnout v nějakém případu, co je pravda a co pravda není. Ale nerozhoduje se podle své nálady nebo podle toho, jak se zrovna ten den vyspal, ale podle důvodu. Svůj soudní verdikt, své rozhodnutí musí odůvodnit. Tak. A děti, právě o tom bude dnešní evangelium. Jde v něm totiž o dva bratry, které jejich otec poslal na vinici, aby pracovali. Práce na vinici děti je těžká. Není to jenom o tom přijít na vinici a jíst sladké hrozny. To je také možné, ale tohle se dá jenom v určitém období na vinici. Ale většinou času na vinici jde o těžkou práci. A ten jeden bratr řekl na tu tatínkovou výzvu, řekl, mně se nechce. On vyjádřil svůj názor. Jemu se nechtělo. Měl odvahu říct, že se mu vůbec nechce. Ale jak jsme slyšeli, pak se v něm hnulo svědomí a přece šel a pracoval. Kdežto ten druhý bratr, ten když tatínek ho požádal, tak řekl, ano, půjdu. Ale také se mu nechtělo. Jenom to neřekl. Vlastně trošku lhal. A nešel. V jeho svědomí se neozvalo to, že by přece jenom měl splnit tatínkovu vůli. Ale on nešel. On to jenom slíbil a neudělal to, děti. Co z toho pro nás vyplývá? Vyplývá z toho otázka Ježíše na učedníky. Řekněte mi, kdo se zachoval lépe? Ten první bratr, který sice řekl, že se mu nechce, ale přece šel pracovat? Nebo ten druhý, který řekl ano, půjdu, aby tatínek byl spokojený, ale bylo to jenom na oko a nakonec nešel? Tak kdo je ten lepší? Kdo splnil tatínkovu vůli? Jestli si myslíte stejně jako učedníci, že to byl ten první bratr, který sice nechtěl, ale nakonec šel, tak máte pravdu. Ano, my můžeme vyjádřit svoje názory, svoje odůvodnění, jako ten soudce. Když chce něco rozsoudit a rozsoudit, co je správné a co není správné, tak také musí dát důvody. A my můžeme říct, mně se nechce, já teď dělám něco jiného, teď na to nemám čas, nebo teď na to nemám náladu. Je možné říct svůj pocit. To je správné, děti. Klidně můžete vyjadřovat svoje pocity. Ale důležité je, aby jsme se pak zodpovědně rozhodli, jestli si vybereme ten svůj pocit, který může být jenom trošku sobecký, že teď se nám nechce, nebo to, že si to rozmyslíme a přece jenom půjdeme pomáhat. Jde totiž o to rozhodnutí, o to jednání. Pocit, že něco nechci dělat, to můžu mít. Ale důležité je, jestli tomu pocitu podlehnu, nebo jestli se zmobilizuji, jestli opravdu stanu a jdu pomoci tomu, kdo to potřebuje. A o to tam dneska jde, děti. Takže, i když se vám někdy nechce, klidně řekněte, mně se nechce, na svoje pocity máte nárok. Ale pak se stejně rozhodněte, co je dobré, nebo co dobré není. A já vám moc přeju, abyste se rozhodli vždycky pro to dobré, jako to udělal ten první bratr. Protože ten druhý bratr sice neřekl svůj pocit, ale nakonec nic neudělal. A to správné není, děti. Takže vám přeju, abyste dokázali vždycky se správně rozhodovat. Mějte se hezky, ahoj.